Tohle je Prostor X a mým hostem je parazitolog a evoluční biolog Jaroslav Flegr. Vítám vás, dobrý den. Dobrý den. Jak jste se vlastně vy dostal k tomu, co děláte, k těm parazitům? Šťastnou náhodou, no. Jako parazitologie to bylo jedno z mála oddělení na přírodovědecké fakultě v době, kdy jsem studoval, kde teda se dělala pořád ještě špičková světová věda. Hmm. Prostě komunisti to tam ještě úplně jako nezlikvidovali. Takže jsem jako skončil tam. Nedělal jsem ze začátku parazitologii, dělal jsem buněčnou biologii, ale tak nějak člověk s těma parazitama přicházel do styku a mimo jiný jako jsem se tam taky díky tomu dozvěděl, že jsem nakažený jedním z mnoha parazitů, který u nás můžou být, toxoplasmou gondii. To jste nakažen, to jste se dozvěděl. No, tak ona je nakažená třetina lidí a do svých 60 let se nakazí, já bych řekl, více jak polovina lidí. Takže to zase není nic tak významného. Hmm. Ale já jsem hlavní profesí vlastně evoluční biolog. No a ona je to docela, tenhle parazit zajímavý, ta nákaza s ním i z evolučního hlediska. Hmm. Protože celá řada parazitů umí manipulovat s chováním svého hostitele. A to dělá i ta toxoplasmoza? To se tehdy ještě nevědělo, dneska už se to ví, ano, dělá. Potřebuje se dostat z mezihostitele, což je libovolný teplokrevný živočich, takže většinou myš, ale třeba i člověk. Potřebuje se dostat do definitivního hostitele, tam jedině se umí rozmnožovat pohlavně, a to je tím je výlučně nějaká kočkovitá šelma. Takže toxoplasma prostě sedí v mozku myši a potřebuje se dostat do žaludku kočky, no tak mění její chování, dělá jí méně opatrnou a tak podobně. Jo, nebo zpomaluje její reakční, prodlužuje její reakční časy. No a tehdy jsem si říkal, no tak když to umí, když prostě by se jí tohleto hodilo u myší a jsou indicie, že by to tam mohla dělat, proč by to nedělala i u člověka? Ona neví, že nesedí v myši, že sedí v mozku člověka. No a mohlo by se to projevit na chování lidí. No a začali jsme to před skoro 30 lety studovat na našich studentech. Myslel jsem, že to bude jenom taková zábavička, vlastně takový levný projekt. To jsme neměli moc peněz na výzkum, takže je to velice snadný. Studentům se rozdají dotazníky a psychologický dotazníky a otestují se na toxoplasmu a podíváme se, jestli třeba mají psychiku jinou, ty nakažený a ty nenakažený. A mají? Mají. A v čem? No, to bylo právě zajímavé a ku podivu to otevřelo další směry výzkumu. No, muži i ženy jsou třeba nepořádnější. Hmm. No, ale u všech ostatních jako změn to bylo zajímavé, ono to šlo opačným směrem u mužů a opačným u žen. Jo, muži byl, když se nakazí muž, tak je podezřívavější v průměru, ne každý. Když se nakazí žena, tak je zase taková lehkomyslnější, důvěřivější, taky srdečnější, už se zase uzavře do sebe. Hmm. Žena jako opatrně jako dodržuje všechny možné společenské normy, když se nakazí. Hmm. Muž naopak, ten prostě dost kašle na nějaké normy a řídí se těma svýma vlastníma, který si udělá. No, těchto těch protichůdných změn tam bylo spousta. Jak už jsem říkal, něco bylo stejné. Stejně jako u myší, u mužů i u žen, když se nakazí, tak mají delší reakční časy. Takže jsou pomalejší, taky mají 2,5x větší riziko dopravní nehody, o trochu víc ještě dokonce. Jo. A dá se říct, že ten parazit de facto tak trochu toho člověka řídí? No, dá se to tak říct, no, ale jako řídí. U ty myší řídí cíleně, protože potřebuje, aby se dostala do žaludku té kočky. U člověka to moc nefunguje, dělá to, co by dělal u myši. No a výsledkem je, že se dostane třeba pod kola aut. Takže to nebyl v uvozovkách záměr té toxoplasmy, to prostě je to, že je adaptovaná na jiný živočišný druh. Ale já bych se ještě vrátil k tomu, jak opačně jsou ovlivňovaný
vlastnosti nebo psychika mužů a žen, že nám to vrtalo hlavou asi 10 let a pak naštěstí nastoupila ke mně do laborky Jitka Lindová, psycholožka, která prostě měla vystudovanou i psychologii. A říká, no ale ty vlastnosti jsou takový zvláštní. Ono, přesně tahle bychom očekávali, kdyby ty lidi byli chronicky stresovaní. Protože na chronický stres reaguje opačně muž a opačně žena. Muž prostě zaleze někam do koutka a čeká, jestli chcípne nebo se uzdraví. Žena naopak jako se snaží vyhledávat pomoc a poskytuje tím pádem pomoc i druhým, prostě společenštější a tak. Prostě všecko to krásně do sebe zapadlo, akorát to ukazovalo, že ty lidi, kteří jsou nakažený, o kterých si doktoři myslejí, že vlastně jim nic nehrozí a jsou po zdravotní stránce v pořádku, tak asi nejsou. No a teďkon posledních asi 10 let sledujeme právě tadyhle tu linii a snažíme se zjišťovat, co všecko teda ta toxoplazma dělá. No a zjišťujeme, že celá řada těch změn v chování, který jsme ty roky sledovali, tak vůbec nesouvisí s tou manipulací, s tím, že by mě cíleně měnila chování hostita, ale souvisí to s tím, že ty lidi jsou nemocní a tím pádem se jinak chovají ty nakažený nebo nenakažený. Pro mě evolučního biologa je to smutné zjištění, ale z hlediska teda jako obec veřejného zdraví třeba, tak to má obrovský dopad. Jak, v čem, jaké nemoci to může způsobovat? Já jsem totiž četl, vy jste tam zmínil, že to může moct i za nádory, rakovinu a podobné věci, skutečně? Skutečně, tohle dokonce odpublikovali naši konkurenti před námi. Ukázali, že to zvyšuje některý typ, pravděpodobnost řady typů mozkových nádorů. Ale my jsme na to šli z druhého konce, my jsme si třeba stáhli data, které shromažďuje WHO o nemocnosti v různých zemích. A udělali jsme si korelaci, podívali jsme se, jak souvisí nemocnost v jednotlivých zemích s výskytem toxoplasmózy. No a ty výsledky byly opravdu, já bych řekl, šokující, kdyby to už nebylo tak zprofanované slovo. No, ukázalo se, že u celé řady nemocí ta celková ta nemocnost, jako ta incidence té nemoci, výskyt té nemoci a množství dní, které stráví ty lidi jako mimo pracovní proces kvůli té nemoci, korelují s výskytem, souvisí s výskytem toxoplasmózy. Kde je hodně vysoká toxoplasmóza, tak tam ty lidi mnohem s nás onemocní na celou řadu nemocí a je mezi tím třeba i infarkt. A nejen infarkt. Ta jedna rakovina, ale těch rakovin je taky víc, který s tím souvisí. Skutečně? No. Takže ale i vážné nemoci smrtelné a za to může ta toxoplasmóza. A dokážete říct smrtelné? No, smrtelné určitě. Ale nemůžem říct, že může. Je to jeden z faktorů, který to tam posunuje. A dokážete říct, čím to je? No, u některých je to celkem zřejmý. Toxoplasma má velký vliv, výskyt toxoplasmózy má velký vliv na výskyt některých psychiatrických onemocnění. Už strašně dlouho se ví, že zvyšuje pravděpodobnost schizofrenie. A to taky asi 2,7krát, tuším, jestli si to číslo dobře pamatuju. Takže člověk bez toxoplasmózy má riziko asi něco pod 1% u nás, že onemocní schizofrenií, což je relativně hodně. Ale ten, kdo je nakažený toxoplasmózou, tak to riziko má 2,7%. Takže to je prostě jako docela velký. No a tam víme, čím to je. Ona toxoplasma produkuje, když je v mozku, tak produkuje do svého okolí dopamín, což je takový neurotransmiter, kterým se dorozumívají buňky nervového systému mezi sebou. No a zvýšená hladina dopamínu, tak ta výrazně ovlivňuje průběh schizofrenie, má velikánský vliv právě na ty nejnápadnější příznaky. Takže u člověka, který jako onemocní schizofrenií a není nakažený, tak se ta nemoc ani zas tak moc neprojeví. Prostě jo, jsou tam určitý problémy, ale ty nejnápadnější, jako takový ty halucinace a bludy, tak ty jsou velmi mírný, takže to v okolí třeba ani nezaznamená. Zatímco ten, kdo je nakažený, tak tam se to projeví plnou vahou. Takže to ještě zhoršuje průběh té nemoci, jestli to chápu správně. No, ono
Dá se to tak říct. Výrazně to zhoršuje průběh té nemoci. Co se s tímhle tím dá dělat? Vy třeba víte, jak vy jste se nakazil? To nevím. Víte, jak si, protože já jsem četl jednu vaší záznam z jedné vaší přednášky a tam jste mluvil o tom, že dokonce i pohlavním stykem se dá šířit ten parazit. To jsou teď naše úplně nejnovější výsledky, nebo relativně nové výsledky. Oficiálně v učebnicích, v odborné literatuře najdete, že se přenáší konzumací syrového masa. Zeleniny se nepletu? Syrového masa taky. To jsou dvě ty hlavní cesty. Každá se opírá o trošku jiný typ cyst. V tom mase jsou cysty, které jsou určené pro toho masožravce, pro toho dravce, pro tu kočkovitou šelmu a v žaludku té kočkovité šelmy. Tam teda vlastně vyklíčej a tam se uvolnějí ty paraziti. S tou zeleninou to je taky, protože tam zase ta zelenina, kořenová zelenina, může, zejména když to máte třeba z předzahrádky, tak může být kontaminovaná hlínou, zeminou. A v ní jsou obsažené cysty toxoplazmy, který vylučuje kočka s trusem. Takže kočka zahraben na sousedově zahrádce prostě svůj trus, to mě tak velmi běžně dělají. A potom ještě 2 roky se z toho můžou uvolňovat tyhle ty cysty. Jo. Takže to jsou ty dvě hlavní cesty. No a my jsme zjistili, že zřejmě existuje ještě i třetí cesta, a to je pohlavním stykem. Jo. A doklady jsou zatím nepřímý, ale jsou jako poměrně pro tadyhle to silný. My nevíme, jaký procento těch nákaz je způsobený nechráněným pohlavním stykem. Ale i kdyby to bylo relativně málo, tak je to velký malér. Je to velký malér. Proč? No, protože nejhorší forma toxoplasmózy je vrozená toxoplasmóza. Když se žena nakazí těsně před otěhotněním nebo po otěhotnění v průběhu těhotenství, tak se ta nákaza může přenést. Nemusí vždycky, ale může se přenést z toho nakaženého jedince z té maminky na ten vyvíjející se plod. Může dojít k potratu a velmi často můžou vzniknout i závažný vývojový vady. Já bych jenom jako chtěl říct, abych neděsil jako je to trochu děsivé. Těhotné posluchačky nebo tak. Ta pravděpodobnost nákazy v průběhu těhotenství není moc vysoká. I když se ta žena nakazí, tak ten přenos na plod v prvním trimestru je tak do 15% ta šance. Musí to být docela smůla asi. No, 15% to zase tak úplně málo. Chápu, že jedna pravděpodobnost, druhá pravděpodobnost a pak to nějakým způsobem. Ale pozor. V okamžiku, kdy je nakažený ten manžel a ta žena s ním má pohlavní styk, tak najednou jako je velká pravděpodobnost, že dojde současně k otěhotnění a současně k nákaze. A potom už teda ta pravděpodobnost zase tak úplně malá není. Když, jak já zjistím, že toho parazita mám a pokud ho mám, jak se ho zbavím? Je vůbec taková možnost v tuhle chvíli? No, tak nejdřív ta lepší zpráva. Dá se to zjistit snadno. Lékař udělá serologické vyšetření z krve. Ostatně my máme obrovskou databázi nebo jako skupinu pokusných osob. Vy na to děláte i pokusní králíci. Ano. A dvakrát do roka, jenom v Praze dvakrát do roka, pro ně děláme zadarmo testování na toxoplasmózu. Takže staňte se pokusným králíkem a můžete být zadarmo otestovaný. To byla ta lepší zpráva. Dá se snadno zjistit, jestli dotyčnej prostě má v sobě toho parazita nebo ne. No a ta špatná zpráva je, že se to léčit nedá. Jako zatím neexistuje způsob, jak se těch cyst, který se děje v mozku a v celé řadě dalších tkání a čekají, jestli vás sežere ten tygr nebo ne, tak zatím se toho zbavit neumíme. Ono, lékaři dlouho potom vůbec nepátrali, protože nikdo netušil, že toxoplasmóza, kterou dneska, jak říká, má třetina osob v České republice a shodou okolností zhruba třetina celosvětově taky, tak se netušilo, že by to představovalo nějaký problém. Dneska se zdá, že jo, takže doufejme, že někdo
najde lék i proti tady tomu. Ale ještě možná důležitější by bylo najít vakcínu, pomocí kterých by se dali proočkovat kočky. Protože v okamžiku, kdyby kočka byla imunní, kdyby prostě kočky se nemohly nakazit, nebo se jich nakazilo velmi málo, tak by ta toxoplazma na tom území úplně vymřela. Jo, to nemuselo by stoprocentně, jo, ale stačí to udělat tak, aby ta proočkovanost té kočičí populace byla taková, že jedna kočka v průměru nakazí méně než jednu další kočku. Chápu to správně, člověka. Že kočky jsou ten základní zásadní problém a to nebezpečí v uvozovkách v tomto ohledu, že mít tu kočku je prostě už tak trochu riziko. No, ne pro toho chovatele, ale celkově bohužel ano. Hmm. Jo, já chovám 3 kočky, takže není to ode mě možná úplně jako ohleduplný k mému okolí. Tak pak asi ale není náhoda, že jste nakažen, nebo ne? Ne, nakazil jsem se dávno předtím. A navíc od vlastní kočky se člověk nenakazí. Aha. Nakazí se vždycky od kočky svého souseda, nebo prostě... Rozumím. Nebo spíš teda od té neumytý zeleniny, anebo že si dá tamhle nějaký na zabíjačce prostě špatně, tepelně opracovaný maso a podobně. Vy jste mluvil v jednom rozhovoru o tom, že cytomegalovirus dělá z lidí tak trochu hloupější jedince. Platí to ještě stále podle vás? A čím to je? No, platí to ještě víc, protože teď to potvrdili, tuším, Norové v obrovský studii, prostě kam se mi hrabem. Sice teda některé studie, co na pokusných králíkách, tak dotazník nám taky vyplní 60 tisíc lidí. Ale ty Norové mají prostě databázy celý populace. No a tam teda ty naše výsledky jasně potvrdili. Takže skutečně cytomegalovirus vlastně zhoršuje kognitivní schopnosti člověka, jinak řečeno inteligenci, výkon v inteligenčním testu. Co to je za virus? Zase strašně hojný virus. To je, kam se hrabe toxoplazma. Cytomegalovirus má údajně 80% české populace. My když uděláme 4/5 Čechů mají tenhle ten virus a hloupnou tím tak trochu. To, je to vidět, ne? Ale já doufám, že na nás dvou ne, ale už nevím. Ne, my jsme určitě výjimka. Těch 20% někde musí být. No, no takhle, 80% je v průměrném věku zase. Kdybychom se koukli, jak je to v 60, tak možná, že prostě už... Tam už to je 100%. Tam už 100% to nikdy nebejvá, ale prostě tam už se to může blížit i k těm 100%. A to není teda jenom, že by v České republice. To prostě je to herpetický virus, který je strašně moc rozšířený, přenáší se třeba slinami, takže například líbáním. A dřív byl oblíbený způsob v plynový masky, tak to teď už se tak nějak moc neužívá. Ale každopádně velká část populace se nakazí. Mezi našima studentama 50% je nakažených a to jsou mladí lidi. A jaký to má tedy vliv třeba na chování nebo na to, jaký člověk dělá, nevím, rozhodnutí a podobně? Určitě čekáte, že řeknu, že až bude k volbám, tak to hodí tamhle jako ano, nebo něčemu takovému. Je to tak? Ale, no to, tak to víte, že to ovlivňuje a ono, jako i to politické rozhodování těch lidí. Takže prostě, kdybychom se zbavili cytomegaloviru, tak by určitě jako se nám žilo líp i teda jako co se týká těch politických, toho politického klimatu. Ale nejen to, prostě když budou lidi inteligentní, tak prostě jako to bude po všech stránkách ekonomický a já nevím jaký lepší. No problém je, že zase s cytomegalovirem tam si asi neporadíme vůbec. Protože, taky není léčit tam. No, dá se léčit, ale ty vedlejší účinky té léčby jsou tak strašně tak blbý, že se to může použít, běžně se to použije ledata, když má někdo poruchy imunity a ten cytomegalovirus by ho zabil. Tak potom ano, léčit to umíme, ale rozhodně jakoby nemělo cenu kvůli tomu, aby jsme zvedli IQ, průměrný IQ o 2 body
tak to, nebo o 3 body možná, tak to by nemělo cenu. Já si vlastně říkám, jestli ty 2 nebo 3 body můžou mít tak velký vliv třeba na to rozhodování, co se týče té politiky, nebo máte pocit, že pak lidi jsou míň jakoby rozvážení, nebo lehkovážení, nebo dá se to takhle nějak jako převést, nebo to je příliš nezjednodušení? Nedá, to je velký zjednodušení a je klidně možný, že za určitý situace objektivně lepší rozhodnutí udělá ten hloupější, než ten chytřejší. Jo? Ale rozhodně ty 2-3 body je obrovský rozdíl, když se to týká celé populace, když je to průměrný. Pro toho jedince to většinou jako moc velký význam nemá. To, když se člověk zrovna má rýmu třeba, nebo senou rýmu, nebo tak, tak to určitě má na jeho IQ horší dopad, než prostě to, jestli je, nebo není nakažený cytomegalovirem. Ale tu rýmu má člověk prostě týden. Krátkou dobu. No, kdežto tohle to je prostě po celý život. A skutečně není ani možnost, jako u té toxoplasmózy, tak když se objeví to očkování, nějaká orální, nejlíp orální vakcína pro kočky, tak věřím, že by se dala v Česku určitě eradikovat. Jak v některých jiných zemích, možná, že by to bylo horší někde v Africe, ale v Evropě není problém, kdybychom měli orální vakcínu pro kočky, se té toxoplasmózy zbavit. No a ona teda, já tohle to zatím, máme to taky publikovaný, ale novináři si toho moc naštěstí ještě nevšimli. Naštěstí. No, já bych taky rád dělal výzkum, a ne jenom si povídal jako o výzkumech. Naštěstí si toho nevšimli, ale toxoplasma taky ovlivňuje inteligenci těch nakažených lidí, což mě jako nakaženýho mrzí. Já jsem si vlastně říkal, že jestliže to dělá ten cytomegalovirus, tak ta toxoplasmóza, pokud mění chování, může mít stejný vliv. Má taky, no. A to se pak možná sečte a... No. Vy jste říkal, my jsme se před rozhovorem bavili, že teď se věnujete hodně RH faktoru. Mm-hmm. A jaký vliv má na člověka, nebo na to, jak se chová asi? To je jeden z vedlejších výstupu toho našeho výzkumu. Já vždycky při podobné příležitosti říkám, vemte si aplikovaný výzkum, ten může ušetřit miliony, desítky milionů. No a my jsme dělali sranda výzkum. Je to základní výzkum, ale je to prostě, to je tak legrační, že prostě paraziti budou ovlivňovat naše chování, o tom si můžeme popovídat v hospodě nebo na mejdanu. No, jenže pak se ukázalo, že teda ta vedlejším výstupem bylo to, že jsme zjistili, že 23% variability v celkové nemocnosti v evropských zemích se dá vysvětlit rozdíly ve výskytu toxoplasmózy. Takže kdybychom eradikovali toxoplasmózu, tak možná ušetříme 20% nebo prostě hodně velký procento nákladů na zdravotnictví. A nejen v Česku, ale celosvětově a rok od roku. Takže základní výzkum, který někdy je takhle srandovní, tak přináší opravdu miliardy a stovky miliard. Vlastně. Potenciálně. Tak a je další vedlejší výstup, který zatím není praktický, ale je strašně zajímavý a má obrovský potenciál. Tak to bylo to, že jsme zjistili, že nám jinak reagují na nákazu toxoplasmózou RH pozitivní a RH negativní lidi. Bavíme se o krvi. Asi 16% české populace je RH negativní, což se donedávna myslel, že to nemá žádný praktický význam. Jedině, když se RH negativní ženě měl narodit RH pozitivní dítě, tak jí imunizoval proti té RH pozitivitě, proti takovému jednomu epitopu na té molekule. A další dítě mohlo být velmi vážně poškozený potom. Takže dneska už víme, jak k tomu zabránit, tomu dalšímu poškození, takže ta žena dostane preventivně protilátky, které vychytají ty červené krvinky toho dítěte, který by jí jinak imunizovali. No, ale to byla jediná věc, co se vědělo, že teda RH negativita má nějaký význam. No a my jsme zjistili, že teda to rozhodně není jediná věc, že ty RH pozitivní jsou mnohem odolnější proti následkům toxoplasmózy a
obzvlášť jsou, a později jsme zjistili, že to není jenom ta toxoplasmóza, že se zdá, že jsou odolnější proti celé řadě dalších faktorů, který negativních faktorů, třeba únava, jo, nebo stárnutí. Vlastně jakoby stárnou pomaleji ty RH pozitivní. Takže je lepší mít pozitivní RH pozitivní krev. No je to složitější. Kdyby to tak bylo, tak by jsme všichni byli RH pozitivní. Aha. A přesto tady je... Ta evoluce by to tak zařídila. Jo, no. Přírodní výběr by zařídil, že by... Takže ono je to složitější. Ono je to ve skutečnosti tak, že úplně nejlepší, úplně nejzdravější jsou ty RH pozitivní, který mají od tatínka gen pro RH pozitivitu a od maminky gen pro RH negativitu. Mm-hmm. Jsou takzvaný heterozygoti. Může to být naopak, to je jedno. Prostě mají jednu kopii pro RH pozitivitu, jednu pro RH negativitu. Kolik je takových lidí? Dá se to říct? No, polovina těch, kteří jsou RH pozitivní, zhruba. Aha. Jo, takže prostě logicky, ano. Je prima, když je někdo RH pozitivní, protože není RH negativní, to je nejhorší, ale úplně nejlepší je, když je někdo RH pozitivní heterozygot, že má obě varianty toho genu. A potom teda je mnohem výkonnější a mnohem menší pravděpodobnost má onemocnění. Vy jste říkal, že byste radši si věnoval výzkumu, než dělal takovéto rozhovory. A mě napadá, trápí vás to, že nemáte na ten výzkum, možná i na ten sranda výzkum, o kterém mluvíte dost času, že třeba byste ho chtěl mít víc? Ježiš, to by bylo tak krásný. Dneska jsem stával v 4:30, tak trochu práce jsem udělal, ale prostě nemám na to čas, to nejsou jenom ty rozhovory, tohle si zase říkám, že je docela užitečný, když se lidi o tom něco dozvědí, navíc třeba někoho... My když jsme se bavili o tomhle rozhovoru a domluvali jsme ho docela dlouho, tak vy jste říkal, že trávíte spoustu času s granty. A s těmito věcmi taky vím, že učíte a zkoušíte, tak to všechno vám asi bere taky čas. No jo, je to strašně moc. Je to pro mě vlastně svátek, když si můžu otevřít soubor z daty a ty začít vyhodnocovat. Nicméně ty rozhovory neodmítám už kvůli tomu, že prostě mým nejmocnějším výzkumným nástrojem jsou ty králíci. Jsou pokusní králíci, takže při každém takovémhle rozhovoru ono se nějaká ta desítka, někdy stovka, když se to povede, nových pokusných králíků objeví, přihlásej se na naší webovskou stránku a pak nám tam vyplňujou naše dotazníky. No teď to bude, každou chvíli jich bude 19 tisíc. A co všechno o nich víte? No, pravděpodobně víc než oni sami. Skutečně. Naše dotazníky jsou velmi důkladný. Ten nejúspěšnější dotazník, který se týká lidské sexuality, jeho vyplnění trvá hodinu a půl v průměru. Jo, tak vlastně ještě díl. Jo. Dneska jsem se koukal, na začátku králíci byli rychlejší, teď jsou nějaký pomalejší nebo pozornější, takže už to trvá ještě díl. Aby to nebylo tím cytomegaloverem nebo něčím podobně. Asi ne. A ten nám k dnešnímu dně vyplnilo právě 60 tisíc lidí, což je úplně fantastické. A ten dotazník má snad 1000 otázek. Velmi podrobně se tam o těch lidech dozvíme nejrůznější věci. No a tím, že se zaregistrují mezi naše pokusní králíky, ať už anonymně nebo neanonymně, tak dostanou svoje číslo a tím potom nám vlastně můžou, ale nemusí, podepisovat i ty další dotazníky. Takže my si můžeme spojit vlastně výsledky z několika dotazníků a zjišťujeme tam prostě ty úplně nejzajímavější věci, které se doteďka vlastně nevěděli. A co třeba? Co třeba je to nejzajímavější pro vás? Co jste zjistil, co se nevědělo? Ty úplně nejnovější věci říct nemůžu, abych je řekl, ale jsou spolupracovníci a studenti, kteří to musí odpublikovat v kvalitních časopisech, takže to se nesmí říct předem, to je neetický. Prostě to se opravdu člověk musí počkat, až to vyjde. Já bych to tak rád, ale fakt. Tak zkuste naznačit jenom. Ne. Nemůžete. My nesmíme ani naznačovat. Ne, tak já také jako třeba, co nás udivilo, tak třeba zrovna ty
ten přenos, ten pohlavní přenos jsme zjistili pomocí dotazníků. Protože jsme zjistili, že pravděpodobnost, že bude žena nakažená, koreluje samozřejmě nějaký s věkem, a já nevím, ale když tohle všechno odfiltrujeme, tak je tam počet partnerů, s kterýma měla pohlavní styk. Jo, takže se i tadyhle na základě těchto dat dá odhadnout prostě nejen teda existence téhle souvislosti, ale dokonce i kauzalita, i směr, jestli to, co je příčinou čeho a tak. Tak já doufám, že ten rozhovor vám nějaké králíky nažene do stáda. Děkuji moc za rozhovor. Prosím.